Pokud nežijete na jiné planetě, tak jste se museli v tisku, v televizi, ve zprávách v posledních měsících opakovaně setkat se slovním spojením energetická krize. Je to svým způsobem strašák, který výrazně ovlivnil chování spotřebitelů. Všichni si dáváme pozor na to, jak se ve své domácnosti chováme, kolik svítíme a podobně. Avšak je to strašák nejen na nás spotřebitele, ale tato energetická krize ovlivnila i jednání tzv. Energetických šmejdů. Jakým způsobem? Pojďme se na to krátce podívat. Energetická krize energošmejdům, tak řečeno, vypálila rybník. To je velmi dobrá zpráva. Stávající dodavatelé energií totiž to nechtěli nabírat nové zákazníky a se zprostředkovateli ukončovali spolupráci. Tohle byla ta pozitivní zpráva, avšak horší je, že, jak se říká, podvodníci jsou vždycky o krok napřed, před legislativou. To znamená, že si vymysleli ideální výmluvu, a to tím způsobem, že začali obcházet domácnosti a strašit a plašit zákazníky tím způsobem, že jejich dodavatel zrovna bude končit a tím pádem musí přejít k novému. Naštěstí se ale činnost energošmejdů výrazně omezila a je třeba ještě uvést druhou dobrou zprávu, a to tu, že v roku 2022 byl novelizován tzv. Energetický zákon, který výrazně zvýšil možný postih těchto energošmejdů a jejich kontroly, a ti můžou energetickým kontrolním úřadem velmi lehce přijít o licenci, to znamená, jejich činnost pak může být velmi lehce ukončena. Jak jsem ale říkala, podvodníci jsou vždycky o krok napřed a dokud bude lidstvo lidstvem, tak se vždycky budou vymýšlet způsoby, jak zákony obejít a jak být o něco rychlejší. Právě proto, pokud máte problém s energetickým šmejdem a pokud máte problém vypovědět mu smlouvu, tak vás musíme upozornit na to, že tato novelizace energetického zákona vám výrazně ulehčila i vypovídání aktuálních smluv, a to i do velké míry bez sankcionování. Takže pokud máte navzdory tomu problém s nějakým energetickým šmejdem a chcete si nechat poradit, jak se zaobejít bez toho, abyste museli platit nějaké domnělé sankce, na které ale třeba ten energetický šmejd ani nemá nárok, tak se na nás neváhejte obrátit a my vám rádi pomůžeme.